ešte nemôžu krejiť. Každá sekretárka už to ví. Už tých prúserov bylo moc. Žiadnou paniku, Rudo. Ja hraju generálneho tajemníka komunistické strany Rudolfa Slánského. Zdeno. Tam ako je určitá podoba tomu Slánskému, že som taky tak trochu nazrzlej. Hlavne pro nás ježím ďalší peníze. I když ten Slánský se barvil na černo, kdo ví, co skrýval, že jo, kluk. Uberite to. Chcem zase vyčistiť nemiedlené. Do blieska. Se jako si člověk jako uvědomí, že jsme točili přímo v té koupelně jako Jana Masaryka. A jak tam člověk viděl okolo sebe ty komunistické ksichty a teď ještě, jako když se vyjednává vlastně zase o vládě s komunistama, tak ten pocit z toho hlavně jako tísnivý. No. Všechno máme pod kontrolou.